Takže ahojte, vítám vás u tohoto videa, tohle točím po druhýho, takže mě to pěkně naštvalo, když se mi prostě vypla ta blbá kamera. No spíš ne kamera mobilní, ale to je prostě jenom, čím natáčím, ne? Takže můžeme jít na to a tohle. A dneska je to obecnou výměnu a info. Jo? Takže já začnu téma na výměnu. Jo? A kdyby se to vyplo, tak se omlouvám, takže to první díl, když tak je. Takže čau, zatím. Já tady budu takhle. A tuhle nevyměním, jo? To ne. Leda za jinou dobu, ale to pochybuju, protože to asi ne. Tohoto, kterého vám teď ukážu, to opravdu, ale opravdu jen možná. A toho jsem dostala k svátku nebo k naroskám, nevím. Jo, k svátku. A prostě nechci se mě zbyla, má dírku, málo pes je talentovaný. A toho jenom možná, takže já ho dám sem. Dál tu mám tuto opičku, tu bych jsem vyměnila taky jo možná. Protože jakoby nemám jinou. Inku by jsem vyměnila, protože se mi už přestává jakoby líbit. A za to cpikovou uličku, když taká, jsem ji vyměnila. Dál tu mám tuto kočičku, která je docela špinavá, ale já bych vám to uměla. Pokud máte odlakovač doma, nebo maminka, tak si ji zeptejte, že jestli si to prostě můžete odlakovat, že vám to poslala Karina. Takže jste si vyměnila pečku. A to by jsem vyměnila za tu průhlednou ležící kočičku, jak vám poslala. Jo. A tohle to nevyměňuji, to se vám můžu mě to tady popadá. Tak, co máme dále? A tohoto lva, on je špinavý, protože prostě jsem natáčela horor, ale nevydala jsem ho. A jde to 100% umít, protože je to vodovkou. Jsem to umývala hodně počpáků. Třeba prostě jako je tento. A vypadá skoro jak nová. Jo, jsou tady ty poškození mezi těma škvírama, kam se nedá prostě dostat. No. A možná bych jsem to prodala i za 50. Buď bych jsem to prodala za peníze, anebo bych jsem to vyměnila za pečpaky. A tohle spíš za tu špídělou lištičku. Takže jdeme na další. Já tady je ten levík. No. A předposlední pečok, který je docela vzácný. Je tento koníček. Je z limitky. Dostala jsem ho na Vánoce. Je jako nový, nepoškozený, jenom to tady mám malinko, ale fakt je malinko neviditelné. Je prostě špinavé, ale prostě to tam vůbec není vidět. A je od prachu. Umyju vám ho. A teď zlatý večer, na který jste čekali. Doga. Ano, vyměním dogu. Jenom za tu pohlednicovou. Protože jakoby má rezavý krk. Jo, to má hodně mých pečpáků. Tahle to zrovna nemá, jo. Ani tahle, tuším, že to má. Tato malinko neviditelné prostě má rezavý, ale vy to tam nevidíte. A tenhle ho má docela hodně. On dopadl v hrozně špatném stavu. A prostě tady to má, to byste si tak nějak nabarvili, nebo tak, jo. To byste si prostě mohli nabarvit, jak chcete. To je málo pas, jo, a prostě je to pravá doga. Já mám jakoby 2 dogy, ale tuhle fakt vyměním jenom za to pohlednicovou, protože jakoby jenom prostě ne. Takže já doufám, že jste to nějak pochopili, že to vyměním jenom za pohlednicovou. Takže tak. A možná bych jsem vyměnila i srdce za nějakou dogu. Já takže tak. Nebo dogu za dogu, já nevím prostě. Nevyměníte nějakou dogu za tohle. A nesmí to být tahle, jo? To nesmí být. A víte, jak je ta růžová jako by Lola, tak to taky nechci, protože to jsem měla, to se mi vůbec nelíbí. Takže nejlíp ta pohlednicová, pokud máte, takže napište, jo? Takže tak.
Takže doufám, že jste pochopili a ahoj.